Zlín má plán investic 2018. Pivní slavnosti bavily tisíce lidí a bývalá škola poslouží sociálním službám. Bohumín nakoupí elektřinu a plyn nově na burze. Výluka kamenného kina se protáhne do druhé poloviny září a do 5 let má ve městě vzniknout nový lesopark. Také o tom ve zprávách. Vítám vás. Statistika licitovaných bytů za první pololetí letošního roku. Přijetí finančního daru za druhé místo v ekologické anketě Keramická popelnice. Dary charitě Bohumín a jeskyňářům ze spolku Orkus. Nejen o tom jednali radní města v pondělí 14. srpna. Vybrané body zasedání komentuje místostarosta Bohumína Igor Bruzl. Jedním z bodů 55. zasedání Rady města Bohumína byla statistika licitovaných bytů za první pololetí letošního roku. Radní licitace pravidelně sledují vždycky v půlročních intervalech. Tentokrát jsme byli milé překvapení, protože sice těch licitací proti tomu poslednímu půl roku loňského roku ubylo. Nicméně zvýšil se počet licitujících a zvýšila se také cena, za kterou se licitují byty, která poprvé překonala průměr 60 Kč za metr čtvereční. I v návaznosti na to, že o byty je zájem a že ty byty licitují i lidé z okolních měst a obcí, tak radní přikročili k tomu, že od 1. listopadu bude licitační základ posunut z těch 45 korun 65 haléřů na 55 korun za metr čtvereční. Ta částka se nijak nedotkne stávajících nájemníků v bytech, ti, co mají vylicitováno za ty peníze, které vylicitovali, tak těm zůstává stávající nájemné. Nicméně nové licitace už tedy budou od 55 korun za metr čtvereční. Bohumín se také připravuje na nový způsob, a to centrální nakupování elektřiny a plynu na burze pro město a jeho městské organizace. Je to změna. Bohumín dlouhodobě nakupoval elektrickou energii prostřednictvím elektronické aukce. Nyní přikročíme k přesunu na burzu a ten důvod je prostý. V podstatě největší výhodou nákupu na burze je eliminování dodavatelů, kteří by mohli být problémoví, a jsou to v uvozovkách takové ty garážové firmy, které nakoupily elektřinu za nějakých podmínek a nejsou schopné reagovat na případné výkyvy trhu. To nás postihlo také v letošním roce, kdy nám dodavatel, který dodával městu a městským firmám a společnostem, tak vypověděl v těchto dnech smlouvu, protože už nebyl schopen získat energii od hlavních dodavatelů. To znamená, že město si musí během následujících několika dnů urychleně najít nového dodavatele, samozřejmě za horších podmínek, než které byly stanoveny elektronickou aukcí. Také jste se zabývali dodatky smluv k údržbě zeleně. Z jakého důvodu? Zeleň je vždycky to, co trápí naše občany během letních měsíců a je hodně sledováno. Také my se věnujeme té problematice pravidelně. Myslíme si, že po srovnání s okolními obcemi a městy Bohumín z toho určitě nevychází špatně. Nicméně pořád je co zlepšovat a proto uzavíráme i dodatky, protože některé plochy do majetku města přibývají, některé zase ubývají. Je třeba na tu situaci reagovat, ale myslíme si, že tři firmy, které se starají o městskou zeleň, tak jsou v podstatě bezproblémové a ten chod je zatím naprosto v pořádku. Bydlení, parkování, chodníky a komunikace, kanalizace. Hlavní pilíře investic Bohumína v příštím roce. Radní schválili koncepci pro rozpočet města. S více jak třetinou investičních nákladů by mohly pomoci dotace. Krajské, státní a evropské. Investice Bohumín chystá za asi 130 milionů. V rámci bydlení za dalších 70 milionů. Sídliště v Tovární ulici. Tamní parkoviště u domů i na plochách kolem nich pojmou desítky aut, ale nestačí to. Příští rok proto v tomto prostoru Bohumín plánuje další odstavnou plochu. Je to poslední etapa, k které přistupujeme, protože jsme si zjistili, že ta parkoviště, která tam teď jsou, tak už se zaplňují. No a pak je problémem parkování u nádraží. Lidé si zvykli přijet autem k nádraží a potom pokračovat cestě vlakem, což je v pořádku. Ale dochází nám tam parkovací místa, ještě tam máme určitý prostor, takže děláme projektovou dokumentaci. Poslední parkoviště, které jsme tam vybudovali, bylo na místě bývalých kurtů a tam ještě zůstává kus zelené plochy mezi tímto parkovištěm a plochou, která patří už Českým dráhám. A tam by mohlo několik desítek parkovacích míst vzniknout. K častým námětům obyvatel centra i městských částí patří chodníky a opravy komunikací. Jen letos do nich a do zimní údržby Bohumín investuje přes 20 milionů. To je oproti původním plánům dvakrát tolik. V
příštím roce bude balík ještě větší za asi 30 milionů korun díky dotacím. My máme projekčně připraveno několik chodníků napříč městskými částmi a plus některé cyklostezky a mosty. A tady nám pomůže pravděpodobně místní akční skupina a dotace. My máme v rozpočtu částky 5-10% na naši spoluúčast a zbytek by mohlo přijít právě z těchto dotací. 16,5 milionu korun Bohumín letos investuje do výstavby nových úseků kanalizací. Ve Skřečoni, v Záblatí a ve Verbici vzniklo na 1700 metrů nových rozvodů pro napojení až 66 parcel a domů. Město opravuje také stavbou zasažené komunikace. Ty letošní už jsou takřka hotovy a i pro příští rok máme v plánu pokračovat v jednotlivých městských částech ve Verbici, v Záblatí, ve Skřečoni. Koordinačně nejsložitější za poslední roky. Regenerace oblasti zvané Česká osada, lemované ulicemi Mírová a Slezská, bude náročná. V místě chystají rekonstrukce vodaři, elektrikáři a město pak obnovu kanalizace, veřejných ploch a osvětlení. V novém se příští rok představí i bývalý dům s pečovatelskou službou v Husově ulici v centru města. My děláme projekční přípravu na dům chráněného bydlení. Znamenalo by to, že klienti pod dohledem centra sociálních služeb by tam vlastně si vyzkoušeli a samostatně by bydleli. Naši pracovníci z centra by se o ně starali a oni by docházeli do chráněných dílen, které tady připravujeme v blízkém okolí. V plánu investic 2018 je mimo jiné také nová cisterna pro jednotku hasičů ve Starém Bohumíně, další série oprav ve školách nebo nový povrch pro atletický ovál, který nahradí již dosluhující. Kamenné kino v Bohumíně začne s promítáním předběžně až za měsíc. Z provozu ho vyřadila závada na projektoru, která si vyžádala delší čas k opravě. V závěru srpna skončí výběrové řízení na zhotovitele prací a ihned poté se vítězná firma pustí do instalace nových komponentů. Pokud vše půjde hladce, kino uvede po obnově první film 22. září a hned na druhý den festival filmů s železniční tématikou ke Dni železnice. Vzhledem k opravě v kamenném kině K3 letos prodlužuje sezónu toho letního v parku. Teď promítá skoro každý den. Po prázdninách bude v provozu vždy v pátek a v sobotu večer až do 16. září. Rozpočet na rok 2018. Bydlení, bezpečnost, dotace. Témata pro regionální novináře na pondělní tiskové konferenci. Bohumín představil priority a zajímavosti příštích měsíců a let. Už příští rok například začne výstavba cyklostezky do velkých podniků v železárnách a také rekreačních cykloúseků v celkové délce kolem 12 kilometrů. Do 5 let by mohlo vzniknout také až 40 zasíťovaných parcel pro výstavbu nových rodinných domů, a to v lokalitě ulice Petra Cingra. Plány počítají rovněž s malým parčíkem pro relaxaci a s využitím tamní vodní plochy. S pomocí dotací chce radnice usilovat i o rozvoj rekreace u Kališova a Vrbického jezera. Navrhuje mimo jiné plovárny, mola nebo půjčovny lodiček a šlapadel. V neděli se vrací domů poslední, třetí turnus letního pobytového tábora v návsí u Jablunkova. Na tamní turistické základně Bohumínského domu dětí si ho letos užilo na 180 dětí. Ve stanech s podsadou nebo v zázemí městem opravené chaty strávili až 14 dnů. Poslední turnus se nesl v duchu známé filmové trilogie s dovětkem Slunce, seno, fontána. 10 dnů na čerstvém vzduchu v Beskydech vyplnila celotáborová hra, společenské aktivity, tvůrčí dílny, vycházky do přírody a soutěže. Dětem se téměř po celé prázdniny věnoval osvědčený tým lektorů a animátorů v čele s Jiřím Truclou a Lídií Balcárkovou z Domu dětí.
Na 5000 lidí se o víkendu v Bohumíně oddávalo chuti chmele a rockové i popové muzice. Městská agentura K3 pořádala pivní slavnosti, které nabídly skoro 100 druhů nejen zlatavého moku. Oproti předchozím ročníkům pivařům letos přálo počasí. Program doplnili stylové soutěže, atrakce pro děti a ekologický koutek. Pivo teklo proudem, ostatně jak taky jinak na pivních slavnostech. Od klasické desítky až po 24 tmavý speciál. Tekuté zlato v různých podobách přivezli do Bohumína velcí výrobci i malé rodinné pivovary. Taky jsme vlastně oslovili co nejvíce těch regionálních malých pivovarků a musím říct, že se to podařilo. Máme tady skoro 100 druhů piv. A musím říct, že každý malý pivovar tady zde dokázal třeba okolo 4-5 druhů piv. To bylo tak strašně to hodně, že už ani nevím. Bo čokoládové, višňové, s pepřem, klasiky, no bylo to hodně, no. Švestkové, dobré švestkové bylo. A teď? Ostrava, jedině Ostrava. Lepší než švestkové. Předtím jsem měla 18 letajícího bezdomovce a můžu říct, že opravdu po dvou locích jsem cítila v nohách už opravdu tu sílu toho piva a opravdu bylo hutnější než ta 24. Já mám jenom 13, já jsem slabší odvar a je dobré, tak s karamelovou přichutí. Zastoupení je tady velmi široké, musíme říct, že tady jsou buď to klasické ležáky, nebo svrchně kvašené piva, různé ale, ipy, ale taky různé ovoněné, aromatizované, ovocné piva, nebo i sidery v dnešní době, když jsou tak hodně oblíbené. Pivaři mají silné bicáky. Ono udržet takový půl litr skoro až po okraj naplněný pivem chce sílu v paži. Šestice návštěvníků to zvládla dokonce několik minut. Pavel Houdek z Českého Těšína na slavnostech soutěžil po čtvrté. Letos vybojoval už třetí vítězství. Zhruba do druhé minuty už ji necítím. Takže tak. A potom se ta ruka třepe a to je všecko. Prostě je to jenom o té výdrži, vydržet to. S pivem jsem na tom velice pozitivně a na tu soutěž jsem čekal, popravdě řečeno. Že si zase vychutnám. K tekuté stravě se podávaly například bramboráky, langoše nebo gyros. Koho honila mlsná, ten si dopřál sladkou zmrzlinu nebo cukrovou vatu. Byla lákadlem pro děti stejně jako atrakce, kolotoč a ekologická osvěta zaměřená na elektrospotřebiče. Hravá stezka nabídla nejen zdolávání nafukovacích překážek na čas, věnovala se tématu recyklace. Odpolední hudební produkce nám nabízí kapelu Crazed Memorial, nabízí Xindla X a závěr dnešního večera bude patřit těžkým pokondrům. Do 5 let by Bohumín mohl získat druhou zelenou plíci. Jen kousek od parku Petra Bezruče město plánuje nový lesopark. Chce pro něj využít zemědělskou plochu mezi Novým Bohumínem a Novou Vsí. V lokalitě na Panském vzniknou cyklostezky a chodníky k procházkám,
místa pro odpočinek a klidnější aktivity. To vše v doprovodu výsadby nových stromů a keřů, vzniku mokřadů, altánů, mostů, lávek a odpočinkových mol. Náklady půjdou do desítek milionů korun. První ze tří etap by mohla začít už v roce 2020. Záměr je součástí akčního plánu rozvoje města. Bohumínská knihovna K3 je v tuzemsku třetí nejlepší. V anketě Svazu knihovníků a informačních pracovníků obsadila bronzovou příčku za Uherským Hradištěm a Žďárem nad Sázavou. Knihovny musely obstát v hodnocení 21 indikátorů, jako je například nákup nových knih, využívaná plocha, kulturní a vzdělávací akce, počet výpůjček i návštěvnost. Nejen knížky a časopisy si půjčuje 2400 bohumíňáků, z toho 600 je dětí do 15 let. Knihovna K3 se ankety v kategorii měst s počtem obyvatel od 20 do 40 tisíc účastní už několik let. Nejlepšího umístění dosáhla v loni, kdy skončila druhá. Bohumín prožívá dotační žně. Z operačních a regionálních programů Evropské unie a zdrojů Moravskoslezského kraje čerpá přes 73 milionů korun. S pomocí dotací modernizuje chlazení zimního stadionu, opravuje a zatepluje bytové domy, rozvíjí cykloturistiku a najde využití pro čtyřpodlažní objekt bývalé školy v centru města. Roky v této budově fungovalo učiliště, později střední škola. Jenže studentů ubylo a velký objekt v Masarykově ulici zůstal prázdný. Původně byl na prodej a potíže na obzoru. Samozřejmě jsme se obávali toho, že by zde mohla vzniknout ubytovna. Sami jste viděli, že poměrně jednoduše by se dala dispozičně upravit tak, aby zde ubytování mohli nějak fungovat. Proto jsme začali intenzivně jednat s Moravskoslezským krajem a došlo k dohodě o bezúplatném převodu tohoto objektu na město Bohumín s tím, že ale objekt v budoucnu nemůže sloužit komerčním účelům. Čtyři podlaží, spousta místností, velký dvůr. Pro tohle všechno se hledalo nové uplatnění. A našlo se. Dům v centru Bohumína využije městské centrum sociálních služeb. Přesune sem denní stacionář pro handicapované, sociálně terapeutické dílny a zázemí pečovatelské služby. Dneska jsou sociálně terapeutické dílny umístěny na Slezské ulici poblíž transformátoru. V objektu bývalé mateřské školy využívají se i suterénní místnosti s poměrně nízkým stropem, takže hlavním přínosem bude tady toto. A taky dojde k přestěhování denního stacionáře z okružní ulice, kde dojde k navýšení kapacity ze 7 na 12 osob.
Rekonstrukce bude důkladná, včetně rozvodů vody a elektřiny, opravy střechy a fasády, zateplení štítů a zadní části, estetizace dvora i venkovní terasy v mezipatře, sociálního zázemí. Vnitřní dispozice se do značné míry změní. Dům bude nově bezbariérový. Jsme v přízemí objektu, jaká bude dispozice tady? Tak hlavní výhodou těch nových klientů tady bude to, že tady bude bezbariérový přístup do objektu, či jednak z toho zadního traktu ze dvora i z hlavního vchodu z Masarykovy ulice. No a tady bude výtah, kterým se bezbariérově dostanou klienti do horních podlaží. Každé patro bude dispozičně tak řešeno, aby vyhovalo potřebám klientů. Vždy tam bude denní místnost, bude tam nějaká odpočinková místnost, jídelna a zejména všech asi 6 nebo 7 dílníček, které byly na Slezské ulici, bude tady přimístěno rovněž do tohoto objektu. Pro sociálně terapeutické aktivity dům poskytne zázemí keramické, košíkářské i tkalcovské dílně a dalším. Pro denní stacionář se počítá například s hernou a speciální klidovou místností. V přízemí bude administrativní zázemí s kancelářemi. V části dvora vznikne terapeutická zahrada. Rozpočtované náklady jsou 42 milionů korun s tím, že část těch uznatelných nákladů, které souvisí s tou sociální službou, která je podporována z evropských prostředků, umožní to, že dotace bude až 31 milionů korun. Výběrové řízení na zhotovitele rekonstrukce město vypíše v září. Práce začnou ještě letos na podzim a potrvají přibližně rok. Staré dobré rockové pecky a stejně tak novinky nabídne srpnová noc s bohumínskou kapelou Grok. Za open air koncertem se vydejte už tuto sobotu 19. srpna večer. V areálu Sokolovny v Záblatí začíná ve 20 hodin. Fotbalový Bospor ve čtvrté nejvyšší tuzemské soutěži. Tuhle neděli 20. srpna vyzve divizi Dolní Benešov. Hraje se od 4:30 odpoledne na hřišti v areálu Pavla Srnička za parkem. Letní kino v parku Petra Bezruče promítá každý večer. Například v neděli 20. srpna je na programu divácky mimořádně úspěšná pohádka Anděl Páně 2. V sobotu 26. srpna letní kino uvede československou animovanou rodinnou komedii Lichožrouti. Promítání začínají ve 20 hodin a 45 minut. Místní rybářský svaz zve přátele Petrova cechu na rybářské závody dvakrát non-stop na Sumce. Rybáři budou číhat na březích Kališova jezera. Registrace v pátek 25. srpna od 15:30 odpoledne poblíž pláže, zahájení lovu v 17 hodin. Ukončení a vyhodnocení v neděli 27. srpna ráno. Na výstavě králíků, drůbeže a holubů v Dolní Lutyni představí své svěřence také chovatelé z Bohumínska. V areálu Jiřinka u hřiště je výstava v sobotu 26. srpna k vidění od 8 do 18 a v neděli 27. srpna od 8 do 15 hodin. Po 15. se florbalisté utkají o pohár místního B98. Přijďte fandit. Turnaj proběhne v sobotu 26. srpna ve sportovní hale Bospor. Maraton zápasů startuje v 10 hodin dopoledne. Pořádá florbalový klub B98. Další srpnové zprávy televizního informačního kanálu Bohumín jsou za námi. Příště vás z tohoto místa pozdraví opět Lukáš. Přeji pohodový zbytek dne i prázdnin a brzy na viděnou.